Jo, takže čus lidi, to jsem já, no a dneska si zareagujeme na youtubera jménem Lejky a společně si zareagujeme na video, které se jmenuje nakreslil jsem postavičku podle 100 vašich komentářů, takže jdeme na to, Zeptal jsem se vás, co mám nakreslit na mojí postavičce a vy jste mi napsali přes 200 nápadů. Já jsem z toho hromadu vybral, vznikla z toho postavička. 200 nápadů je podle mě fakt hodně, no, takže jako já jsem to dal práce, ale podle mě nevybral všechny, jo. Za kterou doufám, že nedostanu žlutý dolar na tomhle videu. Jo, já už to asi dál nebudu zdržovat a my jdeme se rovnou na to. No nic. Jako první tu máme velký čelo jak lidi. Úplně big forehead, nebo jak se to píše za velké čelo jak lidi. Kamo. Takže začneme asi tím, že tady na naší postavičce odřízneme část hlavy, abychom ji mohli pořádně protáhnout. Kamo. S tou fotkou KSI, protože on je za mě absolutní ambasador všech velkých čel. Přidáme tam nějaký ty žily, no já si myslím, že to vypadá naprosto krásně. Harry Potter, takže mu tady přidáme takovou tu hezkou jízdovou vytvaru blesku na tomhle monumentálně obřím čele. Jo, dáme tady nějaký pořádný mini jizvičky. Pane bože, doslova, když se na to kouknete takhle z dálky, tak ta jízva skoro ani nejde vidět, tak to čelo obrovské. Jakoby to čelo jako dobrý, jakoby vajíčko na hlavě má borec. Nakreslí YouTube chain. OK, už udělám tady pořádně tlustý a drahý YouTubeový chain. Jako upřímně, já si myslím, že by měl tyhle YouTube chainy dávat třeba za 10 000 odběratelů, jako takovou motivaci. Jako by mohli by dávat YouTube chainy, no jako. Na YouTube button, takže jestli tady koukáte nějaký vývojář YouTube button, tak prosím pošlete mi jeden takový YouTube chain. Pak se snažím nakreslit brněnský orloj, je mi jedno kde. Tak... Shit. Ty... No tak teď jsem... No... Zeptal jsem se vás, co mám nakreslit na mojí postavičce a vy jste mi napsali přes 200 nápadů. Já jsem z toho hromadu vybral, vznikla z toho postavička, za kterou doufám, že nedostanu žlutý dolar na tomhle videu. Jo, já už to asi dál nebudu zdržovat a my nakreslit brněnský orloj, je mi jedno kde. Tak fakt nechci dostat žlutý dolar na tomhle videu, tak si... Chápu, borce, chápu. Se rozhodl, že tenhle orloj nakreslím tady nad rukou a nikde jinde, protože fakt nechci, aby mi smazali kanál. Tebe, jak máš bráchově rozbitý boty za 30 000. Jo, kdybyste náhodou někdo nevěděli, tak jsou to moje boty z animace, kde jsem mu právě tyhle... Tohle video jsem viděla na tohle youtubera docela koukám, tak protože jsem se rozhodl, tak proto jsem se rozhodl, jakoby to natočit. Takže kdo to ještě neviděl, tak určitě pro koukání tohle z toho videa to běžte napravit. Nakreslím nic? Fuha, tak tohle bude fakt hodně náročné. Tam tak bude mega těžký. Zase to pořádně vážně a dal jsem se do práce. Jako za mě to vypadá naprosto skvěle a hodně to tady tu postavičku zkrášlilo. Jo, fakt děkuji moc, doktore Tomio, za tenhle absolutní umělecký přínos. Roh jednorožce. Hej, ta postavička je absolutní mix všeho. A to jsme si brali na začátku. Jakože vemte si, jak bude vypadat na konci tohle videa. To je absolutně šílený. Každopádně se vám tady musím něčemu přiznat. Jako malej jsem tajně sledoval My Little Pony, takže s touhle kresbou si dám GG, bro. Fakt záleží. Je to trošku trapný, ale... Na zonky si teď nejví zonky. Lidé lidem. Volání a data bez Fakt jsem neměla co koukat. Jo, konečně. Jsem hrdý sledovatel My Little Pony. Nakresli svatozář. Jako nejsem si úplně jistý, jestli si tahle postavička zaslouží svatozář. Ale tak když to napsali, tak hold nemůžu odmlouvat. Ty jak tady kreslím, tak si říkám, že když už má tu svatozář, tak by asi měla mít i nějaký jméno. A tak jsem se rozhodl, že se zeptám mých odběratelů na Hero Hero. A jméno, který vybrali, bylo Venca Prdolín. OK. Dej mu 2 nosy. Jako vzhledem k tomu, že normálně moje postavičky nos vůbec nemají, tak jsem musel dát oči trochu od pusy nahoru, protože by tam jinak nebylo ani místo na ten jeden nos. Na tož na 2. Kam to vypadá strašně. No aspoň víte, proč ty nosy nakreslím. Nos jako Pinokio. Tak nejenom, že ta moje postavička má 2 nosy, ale teďka budu muset udělat 2 ultra dlouhý nosy. Jo, to jsem fakt moc spokojený, děkuju. Nakonec jsem se rozhodl, že by to zabíralo strašně moc prostoru, a tak jsem udělal jeden extra dlouhý nos a na něj jeden menší. Jo, za mě to vypadá jako naprosto normální člověk. Jo, jako fakt bych takovýhle borce nechtěl potkat na ulici, pane bože. Nakreslím mu knírek, protože náš Venca Prdolín už není jen tak ledajaký chlapeček. Teďka už je z něj pořádný chlapák. Jak nám ten kluk roste před očima. Nakreslím mu mývalý ocas. Jako vypadá to, že tady s naším Vencou ta puberta za... Tak jako Venca Prdolín, tak bude asi dost jako namíchaný borec teda. Podala víc než dost a ke kníru mu přirostl ještě ocas. Chudák. Dlouhý ocas. OK, jdem tady ten... Tak ten Lejky umí třeba jakoby mega malovat, jako neříkám nic, ale taky bych chtěl tak malovat, kámo, jako ono. Ale tak jako třeba neumí malovat na papíru, co já vím třeba. Třeba na papíru jako ne s tuškou, s pastelkama a tak třeba, ale třeba takhle jako umí, no, jako třeba co já vím, jakoby třeba umí i na papíru, že jo.
chudáčský ocásek pořádně upgradit, takže první musíme kousek odříznout a dáme mu aspoň nějaký ten metr navíc. Jako upřímně bych chtěl vidět mývala, který má takhle dlouhý ocas. To by bylo fakt crazy. Nějaký tough Sigma face. Původně jsem mu chtěl jenom přidat a zvýraznit různý rysy na obličeji, jako lícní kosti, nos a trochu rty. A prostě si udělat takového trochu gigačera, ale postupem času se mi to nějak přestalo líbit, tak jsem se rozhodl, že to celý předělám a vzniklo z toho tohle. Jako co si budem, vypadá jako po 20 plastických operacích, které se fakt hodně nepovedly, ale tak co už. Přidej mu oblečení. Proboha, mě vlastně ani nenapadlo, že celou dobu je teďka venca naháč. Takže budeme dát nějaký hezký světlý modrý tričko a já bych řekl, že mu to celkem sluší. Co myslíte? Udělej, že tvoje postava říká něco japonsky. Podobný úkol jsme měli i v minulém videu, kdy jsem kreslil 100 vašich nápadů na jeden obrázek, ale pro tentokrát jsem se rozhodl, že už to nebudou randomtický znaky, ale reálně vám tam dám nějaký vzkaz. Takže kdo ví, co to znamená, tak to buď nechte pro sebe, anebo to klidně napište do komentáře. Kámo, podle mě to znamená, dejte buď like, nebo odběr, kámo, nebo komentář, nebo něco prostě jako z videa, chápeš, jako, chápeš. Jenom upřímně doufám, že jsem to nenakreslil nějak špatně, třeba to neznamená něco prostého. Nějaké boty, třeba Travisy. Tak když už tady máme ty zničený Balenciagy, No nic. proč se nedáte ještě Travisy? Konkrétně jsem si vzal tyhle ty boty ze své animace a pokud si dobře pamatuju, tak když jsem je kreslil, tak moje předloha byly tady tyhle ty Travis Scott Utopia Air Force, který jsem ještě trochu vytunil a vybarvil je hnědou. Takže snad to tak aspoň trošku vypadá low taper fade. Nicméně vzhledem k tomu, že tahle postavička nemá ani vlasy, na kterých bych ten low taper fade mohl nakreslit, tak prvně uděláme nějaký fišácký vlasy, jako za mě mu to sluší, a už jenom doděláme ten pořádně masivní low taper fade. Tak já jsem fakt doufal, že tenhle ten mínus zůstane v roce 2025. Ale já si myslím, že to vypadá naprosto dokonale. Kouty? Ne, teďka jsem udělal tak krásný účes a hnedka mu mám dělat kouty. Jako musím říct, že Vencu Bude mixako, co? prdolína, život fakt nešetřil. Chudák už ani pomalu nevypadá jako člověk. Ach jo, já jsem byl tak pyšný na ty vlasy. Když na tohle kouká mixako, tak asi jako 100% nekouká, ale tak kdyby náhodou, tak sorry. Tak mu hnedka tady pod low taper fade a kouty přidáme 2 pořádný vysílače. Jako za mě to absolutní boss. Prostě týpek reálně nemusí řešit, jestli je někde signál, nebo třeba špatná Wi-Fi, protože on má všechno vlastní. Jako jemu je to úplně jedno. Sombrero. Takže probudíme v něm trochu mexického ducha a uděláme mu tady pořádný klobrc. A abych se přiznal, když jsem tohle kreslil, tak jsem celou dobu myslel na takový to jedno sombrero z Jápanu, jak byl udělaný z nachos a bylo v něm guacamole. Jakože já do teďka nechápu, co s tím dělali, když dojde ten okraj. To na vás jako vyteklo, nebo co? Prosím, jestli někdo má nějakou teorii, nebo to prostě víte, napište to do komentářů. Celý život mě tady tohle dilema trápí. Jako Hello Kitty do ruky, jak je libobaru, vzhledem k tomu, že jsem ještě před tímhle videem dělal jednu challenge, kde jsem se snažil vydělat z grafiky co nejvíc peněz, tak už jsem pro Barču jednu Hello Kitty kreslil, když jsem jí dělal grafiky na stream. Takže už to mám pořádně natrénovaný a doufám, že to vypadá aspoň trošku hezky. Teďka už dáme Vencovi hezky do ručky a tada, nakreslit ty Karla jako máš. Boží, já když jsem tady ty úkoly kreslil, tak jsem to asi pochopil špatně a místo ty kadel jsem mu dokreslil švábí nohy, tak snad nevadí. Udělal jsem takový trochu nechutný, samozřejmě jsem je skopíroval, aby bylo hezky 6. A ještě mě napadlo, že když už Venca má o 6 ruk víc, tak proč by měl tu Hello Kitty držet v jeho lidských rukách, a tak jsem mu ji předělal hezky dozadu na ty švábí. No, moc hezky z toho nevypadá, co si budeme. Nakreslit kaktus, tak když už tady máme ten mexický vibe, tak k tomu sombreru přidáme ještě jeden pořádně pichlavý kaktus, zasadíme ho tady hezky do hlavy. Jo, sorry, Venco, si to píchá, ale já za to fakt nemůžu. Co mi to nevadí, chápeš, nezabiják? To napsala G.Blumová. Nakresli petardy MG Fitmana. Jako kdybych tady měl kreslit jeho reálnou velikost bicáků, tak bych to plátno musel zvětšit asi 4krát, ale nakreslit tady aspoň jeho zmenšenou verzi. By the way, vzhledem k tomu, že takový do fitka a dokonce Byl jsem dobře namakaný, to je teda díl fotka. si asi za měsíc budu dělat trenérský kurz, tak kdybyste třeba měli zájem i o nějaký vlog, kdybych vám třeba něco ukázal z fitka, tak určitě dejte vědět do komentářů. Nakresli. Myslela jsem si, že rozjet e-shop Ty, jako něco kámo. a měsíc práce u programátora. Sedmokrásku. Jako upřímně nevím, co je sedmokráska, ale aspoň jsem tam Tak Boris asi myslel 7 krásku. nakreslil sedmikrásku, takže snad je to samý, I guess. Hezky jsem mi tady dal do takové poslední kapsičky, přidal jsem mi takový roztomený ksichtík, ale za mě asi dobrý. Bílé barvivo, které používáš. Hej, je z tady těch konspirací, že barvy moji postavičku bílidlem nebo nějakým barvivem snad reálně nikdy nezbaví. Každopádně, když už tady píšete, tak asi nemám jinou možnost. By the way, kdyby vás to zajímalo, užívám bílé barvivo, lejkou špultravaj, barvivo vždycky 2krát ráno před jídlem a jednou po večeři. Samozřejmě ho všichni dám si srandu. Okay. Ještě teď na to nalepíme nálepku lejky, co samozřejmě označuje prvotřídní kvalitu a máme hotovo. Přidej ponožku. Vzhledem k tomu, že tady ty švábí tykadla jsou fakt celkem tenký, tak by mu klidně na ně mohla být i zima, tak mu na ně nasadíme jednu pořádně smradlavou ponožku. Uděláme trošku špinavou a tady nějaký závan, protože tak to má přece Venca rád. Illuminati. Dáme mu tady třetí očičko na jeho masivní čelo a mimochodem, jestli na tohle video kouká nějaký Illuminati member, tak prosím neunášejte mě, byla to jenom sranda. A ještě jako detail mu tady přidáme nějakou záři a za mě fajn. Párek? Okay. Proč reálně zatím v každém díle bylo něco s párkem? Jo, doslova v minulém videu byl rohlík v párku a dneska už jenom párek, takže uvidíme, co bude v dalším videu. Uděláme ho čerstvě vydaný z
vody, takže tady přidáme trošku kapiček a jako upřímně já bych se ho dal, ale sluchátka. OK, už se tady konečně začíná trošku uklidňovat a nemusím tady kreslit švábí tykadla nebo kouty na low paper fadeu. Ještě mu tady přidám nějaký uši, ať aspoň něco slyší, když už má tak stylový AirPody, že jo. Korunka. Řekl jsem si, že aby to nebylo tak basic, tak nebudu kreslit klasickou královskou korunu, ale nakreslím českou korunu. Jo, wow, je to fakt hodně víc originální. Pořádně se mu ji zapíchl do hlavy, jo, asi na chudáka spadla třeba z 20. patra, takže mu tam dáme nějakou krev, ale za mě takhle dobrý. Holubí tetování. Abych řekl pravdu, já jsem nad tím obrysem strávil asi 30 minut, protože jsem zaboha nemohl nakreslit nějaký hezký obrys holuba. A reálně k nějakým větším detailům jsem se ani nedostal. Jo, já fakt neumím kreslit taky, takže prosím nejděte mi v komentářích, že jste to udělali jenom takhle simple. A jo, tohle je tak nějak všechno z tohohle videa. Doufám, že se vám líbilo a samozřejmě doufám, že se vám tady líbil i Venca Prdolín. A když na tomhle videu dáte 1000 lajků, tak tohle postavičku použiju na pár sekund v dalším videu místo mojí normální postavičky. Jako upřímně doufám, že to nedáte. A pokud byste například chtěli být v dalším takovémhle videu, tak napište do komentářů další vaše nápady, co říkám, jaký třeba další věci mám přidat na moji postavičku. No a zatím jako vždycky mám vás rád, hoši. Čus. Takže tohle bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že jste si video užili. Dejte like, odběr, zvoneček, také další videa a čus.